Určitě jste už slyšeli tu informaci, že kromě zrušení kanálu Arrogantní, což byl vlastně další kanál Mikey Pan, tak že ho údajně měla chytit policie a že prostě frajer měl být, že frajerovi mělo hrozit až nějakých, říkalo se dokonce i 12 let vězení za údajný vydírání a tak dále a tak dále. No, já jsem se tady k tomu vyjádřil během streamu jednou jenom tak nějak lehonce, jenom jsem k tomu řekl něco malinko a především jsem říkal to, že je zrušený kanál Arrogantní, tak to je jistá informace. Ale že informace o tom, jestli opravdu Mike bude sedět na 12 let nebo nebude sedět, takže tomu bych moc nevěřil, protože nějakých dalších víc informací okolo nevznikalo a vesměs veškerý ty média jenom kopírovali zprávu, že prostě měl být Mike zatčený a že mu má hrozit 12 let. No a možná, že dobře, že jsem k tomu předtím nic víc neříkal, protože samozřejmě všechno dopadá trošku jinak. Kanál sice mu zůstává dál zrušený, dál má kanál zrušený, ale novou informací se stává to, že Mike je naopak opět venku, opět na svobodě a že není žádný důvod pro vazbu. Údajně je to teda z toho, že neměly být dostatečný důkazy pro to vydírání a tudíž ho soud neshledal vinným a Mike si v klidu odkráčel. Ale za mě osobně, i kdyby tohleto, co zrovna teďka jakoby měl spáchat a nebylo mu prokázaný, I kdyby to nespáchal, tak si vemte to, kolik už toho prostě za celou tu dobu, co se o něm ví, tak proved, jo. Ať už jde o obtěžování policajtů, obtěžování prostě zaměstnanců, odtahovek a tak dále a tak dále. Já rovnou tady tomu řeknu asi to, že co se týkalo věcí s městskou policií, tak jsem nikdy Mikeovo chování jakoby v tomhletom neschvaloval a nikdy se mi to nelíbilo. Protože podle mě, ať je to městský policista, ať je to státní policista, má mít tady prostě nějaký respekt a je to sice blbý, že jsou v tomhle státě furt braný jako represivní složka, tudíž prostě, když se tady slyší o policajtech, tak vlastně většina lidí stejně na ně bude rovnou nadávat a že jenom obtěžují život normálním lidem a tak dále. Prostě jsou tady od té revoluce braný jako represivní složka, od té doby, co prostě tady napadali a nebo co tady docházelo k tomu napadání během těch demonstrací, že jo, a tak dále. A od té doby, co vlastně tady, že jo, za komunistů se dělo to, že prostě jakoby se za komunistů začala brát policie jako represivní složka, která prostě vás klidně zmlátila, tak prostě do dneška jsou tady takhle braný a nejsou braný tak, jakože by chtěli pomáhat těm lidem, ale opravdu jsou braný tak jenom, že prostě tady mají ubližovat snad prostě všem. Takže tady je tenhle ten problém, že se tady berou tímhletím stylem ty policajti a podle mě by tady určitý respekt i tak měli mít. Takže to, co bylo v chování proti těm policajtům od Majka, tak to jsem nikdy neschvaloval a nikdy schvalovat nebudu. Na druhou stranu, co se týká třeba jakoby těch odtahovkářů, jakoby, co prostě nějakým stylem buzeroval, tak samozřejmě neříkám, byly tam případy, kdy to zase přeháněl, bylo to úplně zbytečný, úplně zbytečně vyhrocený, choval se tam jako arrogantní debil s prominutím, ale musím to tak říct. Takže opět ne všechno jsem schvaloval, ale třeba drobnosti, jako bylo to, aby se prostě řidič toho odtahového vozu poutal a podobně, tak tohle to jsou třeba věci, co beru jakoby celkem logicky, že ano, stejně jako všichni ostatní účastníci provozu, i ten odtahovkář je účastníkem provozu a měl by dodržovat to, co je předepsaný. Takže by měl být připoutaný, ať je to, jak je to. Takže co se týká těch drobných věcí, na který poukazoval, v tom bych mu nic nevyčítal, ale problém je, že on potom prostě do všeho, okolo všeho spíš dělá jakoby ten extrémní humbuk,
a začne to zbytečně, zbytečně extrémně vyhrocovat. Takže já si myslím, že dalších důvodů k tomu, aby Mike na svobodě nezůstal, by se bývali našli. A tam je největší průser to, že prostě Mike má velice dobrýho toho právníka a díky tomu si i on takhle věří, že jo. Já ano, když jsou debilní měšťáci, tak není co řešit. No jasně, tak já neříkám, že každý měšťák je úplně klidnej a každý měšťák je úplně pohodovej. Samozřejmě jsou některý, co si tím podle mě jenom kompenzují nějaký svý problémy a neříkám, že úplně každý je prostě špičkovej. Ale najdou se prostě i mezi těma řadama policajtů frajeři, který tu práci dělají tak, jak by prostě měli zbytečně nikoho nebo... Hele, já řeknu třeba jenom svoje zkušenosti, které takhle mám s měšťákama. Narazil jsem na měšťáky, který byly takový, že jsem se náhodou zapálil cigáru prostě na zastávce a okamžitě mě pokutovali. Ale byl jsem třeba takhle načapaný od měšťáka, který ke mně přišel a říká, víte, že tady jste na zastávce ještě. Říkám, aha, pardon, já jsem si to neuvědomil, já jsem myslel, že tady už to jakoby neplatí, tak to se omlouvám. A on se na mě podíval a říká, dobrý, v pohodě, hele, tak si odejděte tamhle dál a buďte na jednu stranu rád, že jsem k vám šel já, protože kdyby k vám přišel kolega, tak už vám bude vypisovat pokutu. A můžu ti potvrdit, když jsem se podíval směrem k tomu jeho kolegovi, ten tam chytil jinýho kuřáka, který tam taky takhle kouřil, a už mu tam vypisoval bloček. Takže ne každý ten měšťák prostě tu práci dělá tak, že by vyloženě tě tím buzeroval. A samozřejmě jako v každý práci najdeš debila, tak prostě najdeš debila i mezi tou policií. To neříkám, že ne. To neříkám, že ne. Ale nemůžeš je prostě furt všechny házet do jednoho pytle. To je jako kdyby prostě, já nevím, si házel všechny kamionáky do jednoho pytle, že jsou všichni kamionáci idioti, jenom kvůli tomu, že uvidíš pár případů kamionáků, který se ti na silnici budou chovat jako kryplové. Jo, nemůžeš prostě tyhle ty lidi hned házet všechny do jednoho pytle. Každý jsme nějaký, v každý práci narazíš na debila, který bude zbytečně hrotit věci, nebo dělat zbytečnosti, dělat věci zbytečně a to samý u té policie. Takže prostě jakoby... Jak říkám, proti té policii se mi to nikdy od Majka nelíbilo, proti té policii se mi to od Majka nikdy nelíbilo, ale některé drobnosti, co třeba byly proti těm odtahovkářům, tak jako tam si myslím, že to bylo oprávněné ze strany Majka, ačkoliv Mike to prostě bral tím vyhroceným stylem a šel do toho prostě tak, že okolo toho dělal ten zbytečný humbuk. Co je třeba hovadina zase, tak já neznám úplně zákony, neznám úplně všechny předpisy a všechno, jak funguje, to bych kecal, ale nedávno se třeba okolo Majka řešilo to, že měl na nějakém tom odtahovém parkovišti tak vyhrožovat jakoby těm zaměstnancům, že si na ně počkají po práci a to jenom kvůli tomu, že se tam měla chtít na to odtahové parkoviště dostat nějaká ženská, kterou ty hlídači tam, nebo co to tam bylo, tak jakoby vystrčili spoza toho pozemku. Mike to prostě okamžitě hlásil tím stylem, že do ní strkají a vystrkávají tam odsaď úplně hrozně a podobně. Hele, já jsem dělal ostrahu, teď jsem se ztratil. Dělal jsem ostrahu a I ta budova, v který jsem hlídal, měla nějaký svůj vlastní vnitřní řád, který se musel dodržovat. I přesto, že jsem dělal třeba v obchodním centru, který bylo braný jako prostor, kde se shromažďuje veřejnost, tak ale i tak tam platí nějaký vnitřní předpisy, který tam musí dodržovat. A pokud ne, tak za to si prostě tam odsaď jakoby vyvedenej. A to samý si myslím, že platí i tady na těch parkovištích, že mají nějaký svý vnitřní prostě řády, který se musí na tom parkovišti dodržovat. A vyhrožovat kvůli tomu zaměstnancům, který dělají jenom svoji práci, který tam prostě nepotřebuje potom, aby mu tam naběh jeho šéfík a začal ho tam sjíždět za to, že tam někoho nechal přijít a podobně.
tak vyhrožovat mu, že si tam na něj počkáš večer, když frajerům bylo kolem 60 let a on tady s tou jeho partou jsou týpci kolem 30 let, tak to už je trošku ale zase srabárna. Takže každopádně ale Mike opět na svobodě a uvidíme, jak se to celý bude vyvíjet dál a co se ještě okolo toho všeho naskytne a jak se to bude dál vyvíjet i třeba s tím zápasem, který by měl být mezi mistrem Kubelíkem a právě Mikem Jebán. Uvidíme. Potom tady mám připravenou ještě takovou jednu kuriozitku. Je to pár dní zpátky, co vlastně celým světem pomalu proběhla informace o odvážné Češce, která orálním sexem zabránila pardon, ono je to úplně hrozně vtipný takhle, když člověk to říká, která orálním sexem zabránila přepadení benzínky v Bratislavě. Frajerka měla údajně prostě vstoupit do toho obchodu, do té benzínky, měla si tam někde před benzínkou kouřit cigáro, měl k ní doběhnout údajně zaměstnanec benzínky, požádat jí, aby zavolala policii. Ona měla nějak přijít dovnitř a než policie přijela, tak prostě ho tam měla orálně uspokojovat a díky tomu měla zabránit přepadení a vyloupení té benzínky. No, obletělo to celý svět, bavili se o tom úplně všichni, psali o tom dokonce i zahraniční deníky. Ono vlastně všechno je zase jinak a já se ani nad tím nějak nepozastavuju a ani mě to nějak moc nepřekvapuje, protože už od samého začátku to znělo hrozně divně. Jako sorry, ale už jenom to, že se měla pokusit jakoby odvrátit to nebezpečí tím, že prostě ho takhle orálně uspokojí, tak už to prostě od samého začátku bylo hrozně divný. Jako sorry, ale nedokážu si představit, jaká slečna nebo jaká ženská by tohleto jen tak jako normálně udělala. Takže už v tu chvíli tam trošku bylo něco divného a bylo jasný, že minimálně ta Soňa nebude asi. Takže tahle zpráva před pár dny obletěla v podstatě celý svět. No a dneska už pomalu v podstatě víme, že ono všechno tak přesně nebylo. Češka tam sice byla, zadržela zloděje, ale všechno je trochu jinak. Vypadá to, že oba dva se spolu znali. Ke všemu to podle všeho vypadá tak, že onen Maxim, který tam měl se pokusit vyloupit tu benzínku, tak je dokonce pasákem té slečny Soni, která ho tam měla potom uspokojovat. S touhletou informací měl přijít jeden ze slovenských deníků, jestli se nemýlím. Slovenský deník Nový čas měl tuhletu informaci přinést. A měl k tomu právě slovenský deník Nový čas napsat, že ten srp je její pasák, znají se. Oba přišli k pumpě spolu. Potom, jak viděla, že ho obsluha zamkla, snažila se ho upozornit na přicházející nebezpečí v podobě policie. A tak běhla dovnitř zadním vchodem a při příjezdu policie jen zahrála divadelko. No. Když si spojím to, co vlastně mi tam nesedělo v tomhletom případě už od samého začátku, a to, že prostě bylo divný, že by frajerka jen tak jako frajera tam začala orálně uspokojovat, tak mi tohleto už zase tolik jako nějaká úplná hloupost nepřijde. Tohleto si myslím, že je mnohem víc reálnější. A jestli to tak bylo, tak nejenom, že to už samozřejmě nebude tak vtipný, jako to bylo doteď. Já doufám, že pokud by tomu tak bylo, tak ta Soňa za to minimálně nějakým stylem pikat bude taky, protože se nějakým stylem podílela
na tomhletom přepadení. Nepovedlo se jim přepadení, spanikařili, frajerka prostě vběhla do obchodu, začala ho tam prostě to, aby měla krytí a nakonec celý krytí asi spadne a nakonec celý krytí vlastně bylo k ničemu, protože se pravda prostě zase ukázala, možná, že ještě ukáže. Opět i tohleto téma budu asi ještě dál sledovat, takže můžete čekat, že nějaká aktualizace ještě ohledně tady toho bude. Doufejme, že víc podobných kuriózních případů s občany České republiky mít nebudeme, protože jestli doteď to byl kuriózní případ, tak v tuhle chvíli je to ještě mnohem víc kurióznější. A jestli se o tom teďka psalo celosvětově, tak to teprve teď se o tom bude psát ještě mnohem víc celosvětově. Takže to byly takový dvě kratší témata, které se teďka ke mně tak dostaly a které se přede mnou tak nějak objevily. No nemám k tomu co víc říct, no. Nemám co k tady tomu víc říct. Toť vše. Vláďa z video, omluva míně. Mrkneš na toho Vláďa video, snad točil s ní video, nejdřív jí hejtil a pak s ní točí. Jaký na to máš názor? Počkej, chceš mi říct, že oni sami ještě k tomu natočili jako spolu video? Že oni se teda spolu dřív dohadovali, měli nějaký problémy a v tuhle chvíli se teda zase baví normálně a teď ještě k tomu natočili spolu vyjádření na to, co se dělo teda, jako jo. Máš nějaký video, nebo jsou nějaký ještě videa, kde to, kde... A čau, kolem 9. minuty s Mínou probíráme to video, kde jsem řešil jejího stalkera a celkově můj a její postoj. Jasně, já asi vím, o jaký video jde, co se týká stalkera a Míny. Já asi vím, o jaký video jde, Checkout na to reagoval taky, viď? No jasně, šlo o to video, kdy ona byla totálně hotová, že jo, z toho, jenom ať jsem tak nějak trošku v obraze, jako já se snažím sledovat tak nějak to, co se děje, takže bych měl snad být. Myslíš takový to, kdy ona tam řešila právě toho frajera nějakýho, co jí měl sledovat, že jo, byla na tom videu totálně v háji a Vladě si z toho dělal totální prdel. Že bydlí v přízemí, tak čemu se diví a tak dále a tak dále a tak dále. OK, tak se pojďme na to podívat, no. Ahoj, moje jméno je Vincent a dnešní video je to video, ve kterém vás budu provázet já. Spíš jsem jenom uvaděč, protože Vláďa nebyl schopný natočit pořádný úvod. Tohle je první část videa. Pojmenoval jsem jí Ultimátní chill. Vidíme se u druhý. Zvědí se krotí, že kdyby hrál ty strn. Jsem crazy, hej, díky mi Sylvester, ale ne Stallone. Udělám se 40 a vydělám melon. Jsem fresh. Už dneska jsem to trošku změnil. Dneska jsem vzal klopak, protože hej, ten minulý ten mikrofon. Ty vás znělo to jak PJ. No, to začíná, ty vole, to fakt ne. Tak Míno, řekni mi, co nového se děje ve světě internetu? Jsem to teď moc nevnímal, co je podle tebe? Babo. Hej, to je jak kdybych točil poprvý, hej. Fakt, byly tady nějaké kauzy za poslední rok? Děje se něco, když jsou všichni doma? Nejsou, že ne? Nuda, tyjo, jo, kajeme ho party. A vy se vůbec nepíšete? Ne, my si, jakože jsme se s Adamem úplně rozešli naše cesty. Jako prostě jste si řekli, hele, nechajme se být, prostě ne. Ne, jako nehejtíme se nebo tak, ale to, co udělal s tou party, bylo fakt cringe. Já vůbec nechápu, jak někdo může udělat vůbec party, která je tak retardovaná, jako fakt to bylo úplně až moc. Já jsem si myslel, hlavně já spíš nechápu, že tomu někdo věřil. Ty jsi tomu taky věřila. Ale mi to bylo hned jasný, já jsem se to ráno podělal. Já teda zase řeknu v tomhle tom, že já jsem tomu taky věřil, když to prvně prostě se o tom všechno začalo proslýchat od té party Kayumiho, tak já jsem byl jeden z těch, co tomu věřil. Když potom prostě to začali, že jo, jakoby udělali ty videa, kdy vlastně to tam jakoby vyvraceli a říkali, jak to všechno zatím bylo a že to vlastně bylo všechno nahraný. Asi tak, jak říkají oni, já bych nepoužil sice slovo cringe, ale prostě podle mě to byla úplná zbytečnost, kterou nechápu, proč někoho napadlo něco takového dělat a
za mě osobně prostě moc dobře věděli, že to spoustu lidí pobouří, spousta lidí se na to podívá a prostě to video poletí nahoru, takže za mě si myslím, že v tom zase viděli prostě jenom další zvědětelnění se, no. Ať o tom říkali potom cokoliv a podobně. Za mě osobně to bylo prostě především pro zvědětelnění se, což se jim povedlo, si myslím. Hey, OK, Míno, co se teda děje? Na co bychom se měli podívat? Jelikož nereaguju vůbec na ty největší kauzy, tak je čas dohnat věci. Kauzy, tak si myslím, že jediný asi doopravdy jako zapomněli na Fezinu nebo písničku. Je to bom, ne, reálně. Jako dá se to rovnat s Pokémonama, možná jako když... Fizio novou písničku. Jo, to by se jako tu planetu zombie, která vylítla, jo. Jsem si to nedávno pouštěla, to je Pokémon, to je tak cringe, ale já jsem to chytal tak šedala. Já se na to nemůžu dívat zpětně. A na Basic Boy se zdívala zpětně? Jo, kamarádi to pouštěli. Ale BJ to... Au! Ale mě jenom překvapuje, že na to, jakým stylem jí vlastně zhejtil a jakým stylem se do ní navážel, takže prostě ona vedle ní teďka sedí úplně, jak kdyby byla nejlepší kamarádi, nic z toho neproběhlo. Já nevím, jako... Já když si vemu, že prostě by byl člověk, který by mě takovýmhle stylem hejtil, tak hele, jasně, na netu se to stát může úplně jednoduše, že s nějakého nepřítele uděláš, který prostě po tobě půjde. To je úplně jednoduchý, že něco proti někomu řekneš a od té doby tě ten člověk bude nesnášet, bude tě hejtit a bude tě pomlouvat, navážet se do tebe a tak dále. Ale právě z toho důvodu se nedokážu prostě potom představit, že bych s tím člověkem mohl prostě v klidu tady sedět prostě v jedné místnosti a haha, ty vole, sranda, tohle dobrý, vole, nikdy se nic nestalo, hodili jsme to za hlavu, nikdy nic tady nebylo, tyjo, nikdy si prostě mě nepomlouval, pojď, budeme si tady smát, jsme nejlepší kámoši. A mně přijde, že jí pícha, exklipet, jo, hele, já si spíš myslím, jestli náhodou i tím, jak potom na to reagovali další lidi, jakým stylem se zrovna třeba vůči tomu, když dělala to video o tom stalkerovi, tak jakým stylem se Vladěz vyjadřoval, tak jestli náhodou i potom, co potom na to reagoval i tak nějak okrajově Checkout, já mám dojem, že ten nereagoval přímo na, nebo reagoval přímo na toho Vladěze. Nebo to bylo přes jiný kanál, já už nevím, jak dělají poslední dobu reakce na reakce, tak já se v tom ztrácím. Ale prostě jak se takhle jakoby o tom začalo víc mluvit a začalo se to otáčet trochu proti němu, tak si myslím, že v tomhle tom je spíš takový to, že teď chce prostě ukázat, že si mě za dobře, aby tohle to všechno jakoby se zapomnělo a jako kdyby to tady prostě nikdy nebylo. Hej, a ty vole, jak ten Basic Boy vyletěl? A tak bylo to šílený. Kolik to tak mělo za ten den? Je to bylo úplně šíleno. To měli za dva dny nebo za 3 miliony, víš co? Kdo to nejvíc poslouchal? Všichni? To bylo strašný. Asi jo, ty vole. Hej, to bylo fakt heavy shit, jak péro. Donést rukavici, dělej. Donést rukavici. Ano, kapitáne. Já tam možná nic nejde vidět. Jsem tam tak velký, že to nevím. Hej, ta rukavice má být tady, jako kdyby se náhodou něco stalo, to se nepoužívá. Já nevím, jo. Zatím po 2 minutách mám hlavně pocit, že teda na to, že se video jmenuje S Mínou reagujeme na naši kauzu, tak opravdu jakoby dobře, podle komentáře, co je dole, tak se k tomu dostanou. To zase ať potom nejsem za tohleto hejtěnej, že jakoby něco proti tomu říkám, ale pokud jdu na něco reagovat, a dám to do názvu s tím, že prostě s tímhle člověkem reagujeme na tuhle kauzu, tak aspoň během 2 minut už bychom se mohli pomalu a jistě jako aspoň lehce nakousnout jakoby to, že se k tomu jdeme teda nějakým stylem se o tom pobavit. A ne, že tady probírám hovadiny, smíju se jako blbeček a hraju si na nejlepší kamarády. A to je něco blé. Dobře, pardon. Tak jdeme na to, Fizzy Star Planeta Zombie. Dejte na hlas. To mega vibuju. Tak když ten klip se seká, nebo se taky seká můj počítač. Jo, tak jaký máš názor na Fizzy, jo? Já už teď odstupem času, že to vnímám. Jako začátku se... musí být, on je strašně inteligentní. Já jsem se začátku říkala, on je tak hloupý. Takhle bych to nepřeháněl, ale... Můj názor na Fizzy si můžete
prohlídnout v minulém videu, který bylo vydaný před pár dněma, kde jsem se o tom trošku víc rozpovídal a kde jsem tak nějak řekl svůj názor na to, co si o fyzi myslím. A rozhodně to z mý strany není žádný hejt, protože já proti fyzimu vyloženě nic úplně nemám ani proti jeho tvorbě. Hlavně slečně míně padá sledovanost, tak 100% mu to odpustila, aby měla za svým. Já nevím, no hele, jako říkám, já úplně tohle to nesleduju a nebudu tady stejně jako Checkout projíždět teďka rychle statistiky, protože v těch se stejně vůbec nevyznám, jak to má fungovat pořádně. Takže jestli to nějakým stolem upadá, já nevím, jako jestli zrovna tohle to je taková nejlepší cesta k tomu. Víš co, já si myslím, aby se stejně nenašla spousta lidí, co akorát jakoby budou teda naopak potom vyčítat tohleto, že vlastně jakoby najednou s nimi je za dobře, když jí prostě takhle pomlouval a podobně. Víš, aby jakoby se to zase potom neotočilo proti ní. Jo, protože znáš to, že prostě se najdou lidi, co prostě ti najednou skočí s tím, že prostě, no jasně, tak ty vole, on tě tady pomlouval a ty teďka s ním si nejlepší kamarádka a to. A začne právě to třeba, co si právě psal ty v jednom z těch prvních komentářů, že ti přijde, že jí píchá, jo? Že začne na ní být potom takový lohej, že to určitě ty spolu něco máte, že prostě najednou jste nejlepší kamarádi. Nebo jo, přesto, jo, takže... Toť otázka, no. Třeba to zatím je, že jako si myslíš, že tím a tím získá fame. A může to tak být. Neříkám, že ne. Já Fizo uznávám za jeho marketing, jinak je to za mě idiot. Ale jak jsem říkal v tom minulém videu, člověk musí brát Fizyho i jeho tvorbu opravdu s tím nadhledem, že cílovka jsou děcka. A pokud to budeš brát s tímhletím jakoby nadhledem, tak si vem ale, že sám si psal nějak, když jsme se tu bavili, zrovna jsme zmínili to v síti, tak že máš štěstí, že žádný takovýhle frajery tvojí neteř neotravujou. Vem si, že kdyby si měl jakoby si vybrat mezi tím, jestli bude tvoje neteř sledovat videa Fizyho, nebo který to má taky jakože zaměřený pro děti videa Vlčka, tak na co necháš spíš koukat tu tvoji neteř? Já si myslím, že to bude spíš Fizy, protože minimálně Fizyho tvorba prostě, jak už jsem říkal v tom minulém videu, nijak jakoby ty děti nepohoršuje, nijak ty děti jakoby nevede špatným směrem a tak dále a tak dále. Takže za mě prostě v tomhle tom jakoby mít na ní špatný názor. Naštěstí ona je normálně sleduje Agrela. OK. Ne, ale víš, jak to myslím, jakoby, jo? Prostě víš, kam tě mířím. Že rozhodně prostě si myslím, že třeba tvorba právě Fizyho a Fizy Crew je nějakým stylem mnohem míň závadná prostě pro ty děti, než třeba právě tvorba Ondry Vlčka. Jaký je Moneymaker? Moneymaker je, ale normálně ten content, co to točí Fizy. Hej, držte se nebo ne, to jede všude v Rusku, hej, fakt. Ne, to jede všude na světě, to není jenom v Rusku. Prý, no jo, vlastně, sorry. Tak se ten Karol sežer sama na to. Šarni! Jo, zkus to, hej, jo, dobrý, zkus to uvést. Hej, vodopád, běž jinak ty na sceny. Ukaž to, dělej, ukaž se to, krásek. Čau! Kde vidíš, že to máš nakoukané správně? Já proču svíchy. A zrovna u mě. Tam se naběhni tam se vší vervou a řekni, a teď se podíváme na video. Čau lidičkové, teď se podíváme na video. Na to. Já se budu opakovat, 4 minuty za náma a
Název mi zatím přijde jako clickbait. Jo, prostě jako pokud jsem člověk, co přišel na to video s tím, že je název s Mínou reagujeme na naši kauzu, jakoby, v uvozovkách kauzu, no tak jako v tuhle chvíli, tyjo, jsem se za 4 minuty zatím nedověděl vůbec nic, kromě toho, že, jak už jsem říkal předtím, hraju si tady na kamarády. Zatím teda, pokud mám něco označit slovem cringe, tak tenhle ten úvod za mě je zatím cringe. Ty 4 minuty, co jsem viděl. Vesměs jsem se ani nic, ani jsem se jakoby, víš co, on třeba se jí tam zeptá prostě na názor na Fizzyho, jediný co k tomu ona rychle řekne, tak je prostě Moneymaker a už jedou dál a tak jako, OK. A jako není to špatný ne, zatím. Ale víš, co je nejvíc vtipný? Ne. Že tam je na konci, že video by Fizzy prostě, že to dělal celý on, editoval, stříhal všechno. Ten klip je doopravdy jako šílený na to, že to dělal jako jeden člověk. Tohle dělal Koukej. Fizzy? No tak to si mi vůbec nechce věřit. Armáda zombies, to proti nám bombí, my máme Fizzy Money Gun. Pepa! Čím na to? Fizzy Crew, Fizzy Money Gun. Hej kamo, on má úplně všechno! Tak zombíku, pojď blíž, teď bude to ostrý. Vladě se ještě doteď nevěděl, že mezi Fizzyho merchem se nachází i něco jako ta Fizzy Gun, nebo ta Money Gun, nebo co to mají. Ale já nevím, no, jako... V tuhle chvíli si tam zatím hraju na největší kamarády, po tom, co všechno se událo, tak jako... Mi to přijde hodně divný. A je to prostě, já zatím fakt nevím, co k tomu mám říct, no, protože nechci to tady nechat úplně běžet nonstop bez slova, chci k tomu něco pomalu říct, a nebo aspoň něco říct, ale jako k tomuhle tomu prostě zatím není nic moc říct, jako. Ty ti ukážem, co smíš a umřeš už posty. Na to ani nemůžeš říct, jako, že to je cringe, víš proč? Protože on je tak udělaný záměrně. No dobře, tak to uděláme aspoň jinak, když už teda zatím jsme se nedostali k ničemu od nich, tak co se týká teda, i když jsem před chvilkou ještě říkal, že se k tomu songu moc vyjadřovat nechci, ale song jako takový od toho Fizzyho, ta Zombie Planeta, tak co si budeme povídat, tak jakoby, co se týká hudby, tak hudba je chytlavá. Co se týká textů, tak prostě opět jsme u toho, že je to songa, která je dělaná prostě pro mladší publikum, která má zasáhnout především mladší publikum a především tu Fizzyho cílovku, že jo, je to prostě tvořený především pro ně. A zase budu se opakovat jakoby u toho Fizzyho, ale opět jakoby oproti třeba jiným youtuberům, co dělali různý songy, tak tohle to je prostě vidět, že čistě se záměrem prostě zacílit to na děcka, aby to bavilo děcka, a jako co tomu chce člověk vyčítat, ten marketing on má velice dobře promyšlený, a to, co oni se tady pozastavovali, že je to všechno editovaný jedním člověkem a dělaný, hele, už když člověk sleduje videa Fizzyho, tak mu musí moc dobře dojít to, že prostě ten klučina nějakým stylem se vyzná v tom, i jakým stylem natáčet, jak pracovat s videama, jak prostě, řekl bych, i nasvítit scény a tak dál, že prostě se v tomhle tom vyzná, a díky tomu je i vidět samozřejmě ta kvalita té tvorby. A to, že to dokáže prostě potom takhle zpracovat si sám a nepotřebuje k tomu úplně, že jo, tisíce dalších lidí. A samozřejmě to je další věc, co mu jenom hraje do karet, protože prostě si tohleto dokáže zařídit on sám. Nemusí spát zase prachy jinam a opět, jakoby, co se týká nějakého marketingu, tak všechno mu potom může zůstávat, že jo, co prostě jakoby s tou Fizzy Crew vydělají, nebo jim, jo, budu říkat jim. Takže tak. No. To je jako, jak kdybych tady říkal na komedii, to je moc vtipný. Lidi, poslouchejte, už mi přijde konečně, že už to přijmul, nebo že my jsme to přijmuli, no, nebo já jsem to přijmul, jo, že už mi přijde, že až teď už to tomu dal tu podobu finální. Yes. No, no, tak hodně nevím, jak přežijem noc, jo. Víme se, kdo se nastavím raketu na posled. Hej, Fizzy, prosím, můžu ti dát feed. Hej, počkej, půjdem tady, jestli vyměň tuhle žili, mi přijde, že...
Ale jako upřímně, co si budem, jako ono, když to člověk prostě si pustí jednou, dvakrát, tak ono, prostě ta songa je taková jako, ta songa je vymyšlená chytlavě, ta songa je vymyšlená prostě chytlavě. Je to takový ten song, že i když si řekneš, ale je to prostě hovadina, tak ale je to vymyšlený chytlavě, prostě... Nelze říct, že ne. Sám jsem to použil v Instagramu nebo v příběhu, že jo. Vy, co mě sledujete na Instagramu, tak to moc dobře víte, že jo. A ano, ten song je prostě, má to dobře vymyšlený, chytlavá melodie a v tu chvíli prostě takový ten chytlavý song a i přesto, že vlastně jakoby texty hovadina, tak jako tě to chytí, no, je to takový ten song, co ti třeba dokáže zůstat hrát prostě jakoby v Makovici, až si říkáš, ty vole, taková hovadina, proč mi to ty vole v té hlavě furt hraje, vole. Je víc respektu. Hej, a ten pes tady, můžeš jít pryč, vodo? Hej, běž, jinak tě dám na newzerskou tour. Tohle video, lidi, i když tam napíšu, to není placená propagace, tak mi přijde, že to je normálně čistě velká propagace, jako já nevím proč. Tyhle ti praskne pumpa z těch energiťáku. Hele, akorát já takhle nevím, tyjo, sice to teďka tady vůbec neřeším, ale není ta hudba náhodou pod copyrightem. FBI, open up! Ne, Burísek, Burísek, počkej, z koho se teď směješ, ty holky nebo z ní, nebo z toho kocoura? Burísko! A ty můžem do útoku, napište si. Hej, já jsem fakt rád, že jsi tady, protože můžeš spolu nakládat na Kajumiho a to je úplně multi-univers. To jsou jak tři Spider-Mani vedle sebe. Já řeknu Adam a ty Kajumi, Adam! Kajumi! Adam! Joey! Dneska zahodíme ega z lega, stavím raketu, naposledy zamávám s ním na zombie planet. Hej, zdá se mi to on, nebo ono se tomu tam celou dobu sníje, že tam nechce bejt ta holka, dívej se na ní. Nebo mě se to dělá se svým životem. Hej, ale nevím, jako třeba dnes... Okej, tohle to bylo vtipný. A je fakt, že frajerka vypadala jako kdyby ty vole se chtěla radši schovat. Dneska mi to přijde produkčně zvládnutý, že se tomu nedá nic vytknout. Ne, to asi jako když se nesnaží být normální. Zvuk je fakt dobrý, jakože... Je to nejlepší song, který jsem kdy viděl, no. Ne, jako když si vezmeš, oni nejsou zpěváci. Ne. A nezní to tak na hovno. Ne, Pokémoni. Dobře, já to tam dám, já to tam napíši. Takže... Ty chceš být trenér, jo? Koukej, jak jsi pupísek úplně malej. A tak zle, když se boholím, tak jsem furt stejnej. Hit paráda, you know, ráda, ráda, ráda. Yes! Mám všechny Pokémony, co by tvoje mladá ráda. Jo! Už to nejde víš, moc dobře víš, klesá brada. Tohle se ke mně ani nedostalo. Tím vychovám, vylepším, prodám, pangirky ještě padaj. Haslím pro kliše. Baví jen počítat chaptivý nuly. Ty vole, to nechci. Já už to nechci pozornit. Vole, to tak nechápu. Na tu dobu to bylo skvělý. Jo, ale já už se nemůžu na jakýkoliv video, jako já to mám rád třeba, je, že ty videa fakt nemám rád, ale když se na to zpětně pojďme třeba na ty songy, no. Tak jako udělal... Hlavně to... na Basic Boy. A já. Co máš na svém kanále nejúspěšnější klip? No, Vintage, Vína balkon. To mám novou taky, no, to se taky nezareagoval, ale to je... To není tak... To vůbec nevím. Ne, podívej se na to, na... Tak na co? Vintage. Okej. Okay. Vintage je moje nejnovější. Vintage boty, ano, vintage mám. Vintage gatě na sebe, k tomu dám. Hej, mě hrozně vždycky znamená, jak jste třeba točili toho Basic Boye? A zpěval, Díky za follow, Paynte, a... Vážně si jdeme poslechnout tady třetí písničku, někdo k tomu něco mám dojem psal. Vždyť jsou to skvělé songy. Ego už neříkej mi, že to jsou skvělé songy, ty vole. Čau, já jsem Mína, tak jako cítila jsi hned, že to je jako třeba jako bomba, na kterou všichni zareagují a zničí to? Hlavně já jsem byla u Patrika, jsme u PJ a my, hele, zítra máme studio, měli bychom napsat písničku. Jo, to jsou tak ty jako vrchlé věci, jsou jako nejvíc... Tak to vznikly vždycky snad, jako co jsme dělali s PJ. Chat, ty vole, já se normálně napíšu, ty vole, nějaký další song a zkusím nahrát taky ty vole song. Jeden už tady na YouTube mám nahranej. I když je v příšerný kvalitě a chci ho předělat, tak já normálně ty ho asi napíšu další song taky. Co vy na to? Uděláme nějaký rap, ty vole, další. Tak vždycky jsi vlastně Glock den před studiem. PJ. PJ.
není žádná věda, nosím to, co kdysi děda. Nejedu si značky jako Barbie od Mattela. Všude kolem. To nedá. Jo, jako je to asi lepší než, jako by asi. Ten Basic Boy mi přišlo, že to byl fakt ten song dělaný pro malý děcka. Jako fakt, já jsem se na ten tag díval a jsem si říkal, jakože samozřejmě je to na ten TikTok dělaný a takhle, jako koukal jsem se, že to má takový s***ný podtext, jako to na všechny působilo aj. Myslíš? Jo, jakože jo. Hej, tak ty stále v tom klip. Pojď se na to, pojď. On to smazal. Nesmazal, je to schovaný. OK. Jak jsem vypadala, když mi bylo 15, jak může někdo přemýšlet na 15. Ty vole, ale jak kdyby šla do klubu, dneska rozhodne všechny. Ale fakt. Exklipe. Ty jsi mi neřekl, že budeme 9 minut koukat na písničky, to jsem si mohl ty písničky pustit sám a zareagovat na ně sám a nemusel jsem k tomu ještě poslouchat dalších 5 minut cringe keců okolo. No ale to podle mě, ježiši Maria. Hej, ale víš, co si možná myslím, že ti to zkazil Kajumi. Jako fakt, já jsem se na to díval a já, no tak tohle schytá. Ne, jako, přišlo mi to, ale víš, to kombili, jak jsme třeba točili ty reakce a takhle, my jsme se na to, jak i Dušan a takhle, tak podle mě jste nás úplně zasobovali. Jo, jste nám to pod... na, a my děkujeme, hezký Vánoce. Hej, u čeho jsme tam skončili, co jsme tam chtěli dát, to ještě nekončí. Majnuj. A já budem zahrajem si Minecraft. A já, jo? Tak jo. Počkej, já teď jenom koukej, tam dám prostě na toho Minecrafta a jenom dělej. Je to, tak to. Čau, tady opět Vincent, průvodce tímto dílem. Teď jdeme na druhou část videa. Podíváme se na to, jak Vláňa reagoval na míněno video, ve kterém ona mluví o tom, že jí... Hurá, ty vole, aleluja! Prohlašte nás za vítěze, dočkali jsme se. Doufám, že už nebudou nic okecávat a opravdu půjdou ty vole k tomu něco říct. Někdo kouká do okna. Jdeme na to. Posaďte se. Začíná přituhovat. Tady můžeš říct dneska cokoliv, co chceš. Fakt, užijeme si to dneska společně. Tady prostě dáme pofilovačku. Dobrej, výborně. Akorát za to. Kapejte jsem si koupil ty lepší na balkoně. Prostě. Jo, no. Je tak... Ty vole, ty jsi... Nechám vám podpisovat. Počkej, to je na plechovky. Jo, show me. To je zavírátko na plechovky. Byl jsem oklamán. Asi budeme mít ještě dalších tak 5 minut, než začnou mluvit. Takhle, já už tě vím. Jsme to dostávali, jsme měli s Fantou spolupráce. Jo, já vždycky ty plechovky sním, že tam dám. Kdybych pak jednu plechovka budu mi tekla kres huby. Ježišmarja. Jako fakt. Počkej. Teď je konečně a já, čas. Ale já vlastně nemám paměťovku. A já sakra. Hej, no. Dobrý. A to je na video, tam to lidi vidějí. To se musí nějak zapínat? No, ono se to nasadí na ruku a jedeš. Jako tak na někoho, nebo na něco se podívat. Můžeme se podívat na něco tvojeho, aby jsme na to nahnali lidi, víš? Hele, cokoliv. To už jsme dělali u radio. Prv, bohužel všichni děláme to sami. Ne, cokoliv, co bys ty, sem, na co, představ si, oni tohle nechápou, že teď jsme na co oni by chtěli, aby jsme prostě zareagovali. Ach jo. No, dostaneme se k tomu. Máme na to celou dobu. Kdy máš ruštinu? Ruštinu máme za hodinu a něco. Dobrý. Tak jo, já to uvedu, nech se ve. Neskutečný, co? Já to nechápu. Já, ale ono to není ale jako tak divný, když my jsme se viděli už kolikrát. A my jsme se bavili hlavně. Nebo už bavíme spolu. Normálně. No, ano, my jsme nikdy neměli. Exklipe, mám na tebe další otázku. Nečeká mě na konci tady toho videa to, že mi pošleš další link, kde bude, vole, song G-Baited, vole. Protože si věděl, že za celou dobu se tam k ničemu nedostanou z té kauzy. A já tady na to jako debil budu celou dobu čumět. Protože začínám ten pocit mít. Jako extra sport. Ne, Max, vždycky, když se něco stalo, tak jsem chtěl napsal. Viděli, nebo se viděli a vyříkali jsme si to. Přesně tak, jako takže tam nebyl jako důvod v tom. Hele, tady nebudu chodit okolo hokejka. Hned to řeknu na rovinu, prosím tě. Ty se potom těžko mluví, já uznávám se i chyba. Ne. A já ti to pak jakoby vysvětlím, já ti řeknu ten můj point a proč asi to vzniklo a pak mi na to řekneš, to jako cítíš ty. Hele, vydal jsem video, které jsem prostě skryl, protože jsem si řekl, že musím pochopit to, jak to působí.
působilo na tebe a jak to působilo na mě. Já tady pustím jenom úryvek a nebudeme se k tomu vracet. Jako viděli to, uvidíte někde to, tady tohle. A já ti vysvětlím, proč jsem to, jak jsem to popsal, jo? Akorát se tam stalo, že, a jak to vysvětl, jako přehnal jsem to, to určitě, ale zas jsem to podle mě popsal jako každé video, ale prostě vtipně. Ano, ano, já chápu, proč si to popsal tak, jak jsi to popsal. Je to prostě tvůj styl, já vím, jak to děláš prostě, ale já jsem se na to video nedokázala dokoukat, protože pro mě je to hodně citlivý téma, víš co? Mně se mnoho se vtáhne už skoro, no, rok, víš co? Jakože tam někdo furt kouká? To prdele, ale to žalusky. No už mám, ještě jedno. Tak tady řešíme. No. Jak to celý je. Okay. Začalo to minulý rok 5. prosince, nebo ono to začalo ještě dřív, ale já jsem u toho nebyla. Okay. Takže se to stalo, ale ke mně se to nějak nedostalo. Okay. A 5. prosince jsem se vracela z rande a... a tak to byl. Dobře. Prostě z kina a... tomu klukovi jelo poslední metr, jak jsem řekla, hele, mám to 2 minuty domů, běžky, víš co, tak jeď, nemusíš mít doprovázet, víš co, tak zase jako, vážně to nejsme, jo, lidi. A... Prvědu měsíc se radši tam, ty slova, vado. No, no? Já jsem už tu cestu měla pocit, že mě někdo sledoval a já jsem si říkala, tak jsem paranoidní, nebo jestli mi jebe. No a tak jsem přišla domů, bylo něco okolo půlnoci, jedný ráno, a tak se převlíkám a nejednou vidím, já mám takhle mám prostě skříň, kde tam mám okno. Koukám se do toho zrcadla. A ta hlava, počkej jako. Ano, no a ne, počkej, ty jsi z toho dělal. No teď jsem to chtěl říct, že jsme ale zase ty vole... jsme zase u toho, prostě... sice ona se tady tomu směje, tohle s ním, ale furt jsme u toho, že se jí něco reálně děje. Jsme furt u toho, že prostě... něco reálně zažívá, co není příjemný. A on i v takovouhle situaci, i přesto, že prostě jeho styl videí je točený tímhle stylem, prostě takovýho toho jakoby přehánění, dělání si jakoby, utahování si z toho a tak, tak ale furt si myslím, že by tady mělo být to, že by mělo rozlišovat nějaký vážnější témata a vědět, kdy to chce trošku ubrzdit a nedělat si z toho tak prdel, protože i tady si prostě z té holky dělá v tuhle chvíli jakoby prdel. Děláš prdel a tak to bylo a takhle tam vidím prostě hlavu za těma jakoby dělostem, ale jelikož já mám jako... Nevím, já prostě... třeba to tak má jenom působit, nebo třeba to tak působí jenom na mě, nebo prostě... Vlaďas takhle vystupuje normálně a je takovej a prostě třeba jakoby jemu to nepřijde divný, přijde mu to normální, ale na mě to prostě působí jako kdyby z toho měl furt celou dobu, prostě i teď, když o tom mluví Mína znovu, tak mi přijde, že prostě Vlaďas ve svý hlavě z toho má prdel, jo, prostě už to, jak se tváří, to, jak prostě reaguje a tak dál, tak mi přijde, jako kdyby prostě v té svý hlavě z toho měl furt jenom prdel. Furt prostě, jako kdyby mu to furt všechno přišlo jenom vtipný a že je potřeba si z toho dělat prdel. Jakoby žaluzie, co se nedotahuju do konce. Prostě je tam takováhle škvírka za stranou. Jako takováhle! Takováhle! No. A tak tam vidím nikoho, víš co? Já si říkám, tak roztáhnu ty žaluzie. Tam takhle týpek. Já schválně koukám, snažím se teďka teda jakoby poslouchat, ale koukám schválně na to, Jak se tváří prostě třeba v tuhle chvíli, jakoby Vlaďas, jak prostě v tuhle chvíli poslouchá, když vyloženě nejde jakoby prohlásit něco na kameru nebo tak, prostě teďka mě fakt zajímá, jak prostě to on bude vnímat, když takhle jakoby se na to zaměří. A já. Ahoj, jak se máš? A já pak druhý den. Ty vole, ty to se děláš prdel, ty vole, ty se děláš prdel. Jako kápu, ty vole, to je hodně na hovno. A Majko, že teďka se nám nedávno stalo to... Zase, jo, i když teďka zrovna jak řek, jako chápu, to je hodně na hovno, tak ale prostě ten jeho výraz je takovej, jako kdyby to říkal takovým tím stylem, chápu, to je hodně na hovno a v hlavě si myslel prostě, úplně něco jiného, jo, jako kdyby prostě v té hlavě, no, ty to akorát zbytečně zveličuješ, nebo něco takového. Prostě takhle to na mě působí, když prostě
to, jak on se tváří, to, jak on jakoby na té kameře vypadá, tak to na mě působí tímhle stylem, jako kdyby i tak to bral prostě na lehkou váhu a dělal si z toho prdel, no. To byl i Pétě, jakože přítel doma, že zas tam byl prostě. A ten Magor? Ano, ten samý, ale víš co, on už byl na policii, všechno prostě, a oni ho neusvědčej ze stalkingu, nic prostě. No a... A udohnul ve stalkingu. No a máma ho domlátila kovovou lžící, ale potom zdrhnula. Jo, to říká v tom videu, že máma vytěhla z toho lží. A jakoby v ten daný moment, už bylo jakoby třeba hodinu po všem a já jsem to byla furt hotová a já. Tyhle, já to natočím teďka prostě, aby to, ty emoce, co z toho mám, šly přímo těm lidem. Ne, abych to říkala zítra, no stává se mi tohle a tohle, to by jsem měla jak dvěžka, chápeš? Nebo mě to tak přišlo, já jsem řekla, natočím to se všema emocema, i když vypadám jak největší hovno, právě jsem vstala, víš co. Točila jsem to se všema emocema, aby to lidi viděli, že to je real a ty vole, kdybys mi viděl, kolik... Teď za celou dobu třeba, za celou dobu teďka prvně na mě působí Vlaďas tak jako, že celkem tomu rozumí a celkem s ní soucítí. Za celou dobu prostě teďka, když jsem schválně to pozoroval při tom, co říkala, tak za celou dobu prvně na mě působí tím stylem, že jako to bere vážně. Nechápu její logiku, jsem vyděšenej úplně v hajzlu, ale první, co mě napadne, jít natočit video. Kolik je míně? Já nevím, kolik je. Kolik je asi míně, čet. No tak co ti k tomu řeknu, tak je to pitom, pitom, furt pitom mám mladá holka, no. A navíc... A teď já nevím, jestli to bylo... No ale asi mína to byla. Asi mína to byla. Myslím si, že to byla mína, když jsem viděl video na Facebooku, na Instagramu, teď fakt nevím, to bych vám kecal, kde to bylo. Když se ukázala jako celkem ta slečna jako celkem nevychovaný mladý fracek s prominutím, protože bylo tam zachycený jenom to, jak jí přišla máma do pokoje s tím, že by se měla učit nebo něco takového, jestli je naučená. Ona jí něco odvětila už celkem jako odseknutím takovým. A potom vlastně tam ještě proběhlo něco, ona chtěla si zahrát na velkou frajerku, kdy se otočila na kameru a chtěla říct něco jako lidem jako tím stylem jako no protože ona maminka a v tu chvíli zakročila máma a nějakým stylem jí to totálně tam vypla. Takže jako sorry, ale zase, jak říkám, je to mladá pitomá holka, nevíš jaký třeba mají ty vztahy vyloženě s tou matkou. A třeba prostě jí přišlo v tu chvíli lepší to dát takhle mezi lidi, jakoby natočit o tom video, než prostě to probrat s někým jiným, no. Jakoby zpráv od nezletilých stačet mi schodí, jakoby z celé České republiky, že se jim tohle stává. Ty vole. To je úplně šílený. Že tolik lidí šmíruje, lidi... Jo. Jako, ale... Není jenom v přízemí, stalo se třeba slečně. A já jenom v přízemí, by nikdy jde. A ty, ten dron, a ty, ne! Hej, ale to, jako, jo, hele, to jsem si řekl, že bylo hodně pokrytecké, jakože když jsem měl tady drona, no, tak jsem o tom taky mluvil. Ale to furt není... No, tak aspoň něco dokázal jakoby přiznat, protože to samozřejmě od něj nebylo vůbec pěkný, když sám si něčím takovým prošel, sám si na to stěžoval, samotnému se to nelíbilo jemu, sám se cítil nejistě a podobně a potom najednou takhle prostě do ní jel takový extrémní bomby. Tak aspoň něco, že teda aspoň dokázal jako uznat, že to bylo pokrytectví tohleto. Člověk, ty vidíš nějakou věc. Je to člověk za oblatoček. No jasně, ale víš co, přesně jsem měl, že byl člověk ku... Ne, no na terase, prostě byl tady tam člověk a ty co tady děláš? Ahoj, jak se máš a ty čau, chceš na kafe do píči? Asi jste v píči. Ty by fílesl, chápeš? Ne, je to crazy, ale mě třeba nějaká holka i psala, že prostě bydlí v domečku kousek i pod vesnici za Prahou. Takže jí normálně do střešního okna byl zlatý. Ty vole. To je ona fakt... posílá i videa, víš co, jako má natočit. Kurva míno, kdybych viděl tuhle backstory, tak se to nikdy nestane. A zas mám pocit, že si z toho začíná utahovat. Nebo spíš z ní, že jo. Opět to na mě působí tím stylem, že si tu z ní opět v tuhle chvíli dělá prdel, že jo.
Ale je to tak, hele, dívej se, tam bylo jen problém v tom, že abych to úplně, tak jsem si říkal, že v mojich očích, nebo i pro ty lidi, co to vidí, tak jako uznej, že ten Ned je prostě zlý místo, a oni se na to kouknou a řeknou, jo, tak vole, ona brečí, jako kdyby byla na tom tak špatně, tak to nenatočí, ale vidíš, jak ty to řekneš, že prostě s tou chtěla udělat drill, tak právě jako vzniklo to nedorozumění. Samozřejmě. Jak jsem tam říkal, jako, že to je na hovno, ale asi jsem hodně zlepšoval situaci. No jasný, ale, na hovno, ale víš. Vidět, ale já naprosto chápu, proč jsem natočil jakoby tak, jak jsem natočil. Hmm? A prostě je to tvůj styl točení, ty si vždycky ze všeho děláš prdel. Je to tak? A je to prostě vážný, o to jde, že to není prostě vážný. Ale já jsem se třeba na to nedokoukala, ani jsem ti na to nic nenapsala z toho, že já jsem byla ve špatném rozpoložení. Já jsem třeba nebydlela 2 měsíce doma potom zase. Do prdele, Míno, nevíš to, já se zabiju! Do prdele! Kino mě je strašný horko. Ne, nevíš, tam na konce videa jsme byli domluveni. Dobře, dobře, dobře. OK, no tak. Tak to potom jo, takže chápeme obě dvě strany. Ano. No tak jako vidíš, ale potom jako... Ale víš, co jsem třeba cenila? Hmm. Když jsi mi napsal jako, že hele, bylo to přes čáru. Já jsi říkala, ty vole, bo mám mozek. Ale mám, já jsem tady normální, ale oni si všichni myslí, že jsem nějaký zlej, přitom. Třeba, když mluvím o muzerech, jako o ty písnice, tak já jsem se to zpívala, já jsem to milovala, víš co, já úplně. Kamu? Všichni točí stejný stračky, který točí Mína a já, jo, to je pravda. No, ale. Jako bylo to na prd, ale musíš zase pochopit tu moji situaci, že dát to video jako v takovém afektu ještě v dnešní generaci no, jako lidí jasně, no. Je na píču. Mm. No, takže jako prostě ale takhle. Já jsem to vlastně udělal hlavně jako to video, jakoby kvůli tomu, že jsem... No ale okej, v tomhle tom souhlasím, v tom, co říkal, že je to samozřejmě na hovno takovýhle video. Sami jsme to tu probírali před chvílí. Ovšem, ať je to jak je to, myslím si, že i tak prostě ho to nějakým stylem neopravňovalo k tomu, aby jakoby už tak nějakým stylem vynervovaný a psychicky v hajzlu holce ještě jakoby nakládal tímhletím stylem, že prostě se z toho dělá jenom prdel, zlehčuje to a prostě samozřejmě, jak sama ona řekla, že to ani nedokoukala, myslím si, že v tu chvíli to pro ní nebylo ani moc jednoduchý, prostě slyšet, jak si z toho někdo dělá jenom takhle prdel. Takže ono by to možná někdy chtělo používat trošku mozek dřív, než něco člověk vydá, nebo něco natočí, že jo. Trošku si to promyslet. A teprve potom nějakým stylem jednat. Kvůli tobě, aby se natočila, mohla jsem tě zničit. Já jsem, já kedy ho znám, uh-huh. Je to fakt strašně chytrej a v pohodě týpek, jako je taky fakt jako bere joky. Hmm. Ale já si taky myslím, že už nepřebral to, že občas to, co ty říkáš, ty myslíš jako vtip, ale ostatní lidi to myslí fakt jako real, chápeš? Jakože... Dobrej, ahoj kedy. Občas jo. Občas to tak je, ale víš co, prostě furt je někde nějakým stylem hranice toho, co je ještě vtipný a co není. Vždycky se najde spousta lidí, co si přebere tvůj vtip nějakým stylem blbě, co si přebere prostě někdo má ten prach toho, co mu přijde vtipný jinde než někdo jiný, takže plácnu. Já teď zkusím něco z hlavy rychle vymyslet. Dejme tomu... Řeknu úplnou blbost jenom třeba na pitomý vtipy, jo. Jako někomu můžou přijít černý vtipy v pohodě. Tím nemyslím černý vtipy, jako že by to byly vtipy o osobách s jinou barvou kůže, ale myslím tím černý vtipy jako morbidní vtipy. Tak někomu přijdou vtipný. Ale máš lidi, kterým to vtipný nepřijde a nepochopí ten vtip třeba ani. Berou to vážně. A takový lidi se najdou vždycky. Vždycky tady takový lidi budou. Ale i třeba plácnu u těch morbidních vtipů existuje nějaká hranice, přes kterou už jako je to opravdu takový to, jak se říká, přes čáru, že to už ani není vlastně vtipný v podobě toho morbidního vtipu, v podobě toho černého vtipu, ale už je to prostě opravdu hodně za hranou. I v těch vtipech existují takovéhle hranice. A je potřeba si uvědomovat, že
někdy jsou ty hranice i v případě, jako jsou tyhle ty věci, jako když třeba nějaká holčina je v prdeli z toho, že ji někdo stalkuje, neví, co se prostě může dál stát a ty si z toho začneš potom dělat ještě prdel, dáš to takhle veřejně na net, tak jako tu holku to může dovést akorát k ještě dalším mnohem horším věcím, třeba potom zroutí se úplně psychicky. Může to na ní zanechat jiný následky prostě jakoby psychický. Takže je potřeba furt rozlišovat, kde je nějaká ta hranice toho, co ještě může být vtipný, z čeho se ještě můžu dělat nějak srandu a utahovat a z čeho už jako bych prostě neměl. A především je důležitý ne si to uvědomit potom, co to udělám, ale uvědomit si to předtím, než to udělám. Což prostě Vlaďa si uvědomil teprve až potom, když teda jí sám napsal, že to bylo přes čáru, tak si to nějakým stylem uvědomil, ale uvědomil si to pozdě. A teď otázka, uvědomil si to díky tomu, že schytal hejt a bylo to uvědomění na základě toho, že teda aha, asi fakt něco bylo blbě, když mě lidi hejtujou, a nebo to bylo uvědomění to, tím stylem, že prostě jakoby mu to došlo jemu samotnému, nehledě na to, že se spustila vlna hejtu a tak. Já si myslím, že do tady toho svědomí si může hrábnout jenom Vlaďas a myslím si, že my se to jen tak nedovíme tohle. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že jste zde našli otázky. Na vaše otázky i odpovědi. Já jsem Vince a loučím se s váma. Jenom mám nakonec, hodně velký konec, jedno takové přísloví. Když děláte humor, je možné, že tím někoho urazíte, ale je dobrý ten humor nikomu vysvětlit. Nevím, co jsem tím chtěl říct, ale každý se v tom může najít. Já jsem Vince a jestli mě chcete v dalších dílech, dejte mi like. Čau. Humor vysvětlit, no. Já teď přemýšlím, je to zajímavá myšlenka, co řekl tady jakoby na konci, s tím vysvětlit ten vtip. Ale já tady vidím trošku problém v tom, že možná, že to nějakým stylem vysvětlil míně, nějak třeba víc osobně. Jenomže ten vtip si myslím, že jakoby nějak víc nevysvětlil jakoby těm, co ho sledujou, no. Těm nebo těm, který to video viděli, protože z tady toho videa, na který jsme koukali, tak vesměs jako, dejme tomu, že spíš Mína řekla, z jakého důvodu to točila, to video. Ale že by nějakým stylem víc prostě Vlaďas vysvětlil vyloženě to, proč jakoby to točil, kromě toho, že tam v jednu chvíli řekl teda, že vlastně to točil z toho důvodu, že v téhle době vydat takovýhle video je moc, tak z toho důvodu, že natočil takovou reakci, no tak jako, jestli tohle to mělo být to vysvětlení toho vtipu, proč jakoby to točil tak, jak to točil, tak potom ale nechápu, proč jsme tady měli 18-minutový video, když se to dalo tyho, zkráceně říct tyho, během 2 minut. Toť asi můj point k tady tomu, jakoby, co na konci on řekl. Dostáváme se do situace, která opět bude vystřižena z YouTube. Streamerovi docházejí nervy a přestává mít sílu vůbec na toto video dokoukat.
Já nevím, jestli už těch dalších 8 minut, ty vole, zvládnu, mě těch 8 minut už přijde jako hodina a furt jsem se nic nedověděl z toho videa. Jak dokáže Checkload na něco reagovat 8 hodin, ty vole? A já teď přeháním, bo. Ale třeba 2 hodiny, ty vole, na video. A on má aspoň vtipný, že reaguje na vtipný videa. Tohleto ani se tomu nějak nedá zase, ty vole, nad tím se ani nedá, vole, jako smát, nebo... Už vím, jak tohleto nazvu, ty vole. Chill out hour. Největší utrpení, ty vole, za celou dobu. Utrpení díky Xclipovi, vole. Hádám, že tohleto se Checkloudovi nestane, co? Že by v půlce přerušil reakci, protože ty vole už to psychicky nezvládá, vole. Hele, jdeme nějakým stylem pokračovat.